pozvo. Dneska bych vám rád představil svého dobrého kamaráda a sparinga tréninkového Slavoje Bednáře, který je profesionální kulturista, bodybuilder ve federaci NABA. A je to současný držitel titulu Mr. Universe, už ho obhájil, takže dvojnásobný Mr. Universe. Jo? Jo! Já bych se ho rád zeptal, jak je teďka na tom s přípravou, co ho čeká a tak dále. No, Martine, takže všechny vás zdravím předem. Martin za mnou jezdí tak zhruba jednou za dva, za tři týdny. Malinko to tady ždímnout, což dneska dopadne asi tak stejně. Já jsem začal asi tak před třema týdnama už rýsovací fázi na první závody profesionální, které budou v březnu v Austrálii v Sydney. Bude to Lee Priest Classic Pro a zřejmě se mě příprava protáhne až do června, kdy bude vlastně mistrovství světa profesionálů na Maltě. Takže nás čeká dlouhý jaro až do léta. Takže se máš na co těšit, Marťas. Tom pojedeme vlastně společně. Tom pojedeme spolu, protože Martin to bude chystat na titul na republice, uvidíme co dál. No, budeme se chystat na jarní soutěže potom spolu. Super, jak to teďka děláš? Jedeš klasicky volný, nebo jak jsi to teďka začal? No, Martine, já v podstatě jsem se snažil něco nabrat přes, když řeknu tak přes podzim, protože vlastně teď teprve začala zima, i když se to nezdá. Takže tam jsem dával sacharidů, co se vešlo, a teď už jsem to od nějakého nového roku stáhnul asi na 200-300 gramů sacharidů denně a snažím se prostě to nějak dávat dolů a uvidíme, začnu vlnit, až se to zastaví trochu ten metabolismus, což zatím jde v pohodě, takže uvidíme, jak to bude tvrdnout. Tak vidíte, jo, vidíte, odsaď to jde, odsaď jsou všechny ty znalosti. Je to, tohle je zase studnice, takže máme odkud čerpat, ale vidíte, tady se začíná na 300 pomaličku. Jo, žádný stres, v první řadě, když člověk začíná s dietou, nesmí tělo vystresovat, protože okamžitě jde tělo do šoku, začne držet tuky, konec, zastaví se to. Takže pěkně pomaličku ubrat, nechat to. A to byla moje inspirace třeba pro sacharidové vlny, které drží spousta z vás. Jo. Super, Slaviku, co budeme dneska cvičit? No, dáme si dozad. Ty jsou špatný, takže musíme rozšířovat. Takže půjdeme na to. Těším super, se, kámo. Super, jdem do toho. Jo, jdem do toho. Pojď.
Pojď, jdem, pět. Jeden. Dva. Tři. Pojď, tam. Čtyři, jak nic. To je ono.